Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího videonávodu návodu Deskofobie. Mé jméno je Petr Čáslava a rád bych vás provedl hrou Escape Plan. Jedná se o poměrně komplexní záležitost a tak tento videonávod nebude z nejkratších. A nejlépe uděláte, pokud ho použijete jako doplněk k tištěným pravidlům. Byť udělám vše, co je v mých silách, aby jednotlivá pravidla byla co nejpochopitelnější a mohli jste začít hrát doslova za pár minut. Ve hře Escape Plan se jeden až pět hráčů ujmou rolí bankovních lupičů, kteří si spokojeně užívají život v ústraní, až do momentu, kdy se policii podaří průlom ve vyšetřování. Jsou povolány zvláštní jednotky, které začínají obsazovat možné unikové cesty a vaší jedinou nadějí je pozbírat co nejvíce peněz z lupu a pláchnout z města. Hm. Po cestě budete najímat místní gengy, podplácet policisty a občas budete muset sáhnout i po nějakém tom převleku. Celá situace je o to komplikovanější, že po městě se pohybují i vaši bývalí kolegové, kteří mají v podstatě stejný plán. Komu se nakonec podaří z města uniknout, se největším balíkem peněz vyhraje hru. No ale nepředbíhejme. Do prostřed herního stolu umístěte herní plán. Ten je oboustranný, přičemž jedna strana je určená pro jednoho až tři hráče a druhá pro čtyři až pět hráčů. Do prostřed herního plánu umístěte dva startovní díly města, přičemž šipka na jejich zadní straně musí ukazovat buď nahoru nebo dolů. Následně díly otočte tak, abyste zachovali jejich vzájemnou orientaci. Vedle herního plánu umístěte zbylé díly města s označením A až D. Zvláště zamíchejte a otočte vrchní díl z každé hromádky. Zamíchejte karty hlídek a jednou náhodně vraťte zpět do krabice, aniž byste se na ní podívali. Zbylé karty umístěte na herní plán. Do pytlíku vložte všechny policisty, řádně je promíchejte a poté umístěte dva na každý otočený díl města vedle herního plánu a také vytáhněte dva policisty pro startovní dílek bez nemocnice. Pokud jakýkoliv díl města má na sobě dva policisty stejného typu, tedy barvy, vraťte jednoho zpět do pytlíku. Umístěte na herní plán žetony podniků a skrýší. Každý žeton má své příslušné místo. Nad žetony s umístěte náhodně 9 klíčů a vedle položte destičky pomůcek. Roztříďte destičky schránek, každou hromádku zvláště zamíchejte a umístěte na jejich místa na benzince. Roztříďte destičky vybavení a umístěte je poblíž stejně tak jako žetony kanistrů s benzínem. Roztříďte žetony s nápisem EXIT, zvláště zamíchejte a ponechte nedaleko herního plánu. Zamíchejte karty kontaktů a otočte sedm karet, které budou tvořit nabídku. Umístěte dva členy gengu na odpovídající pole na jednom ze startovních dílů města a zbylé ponechte v zásobě. Žeton času začíná hru na nejvyšším políčku časomíry. Vedle herního plánu dále umístěte žetony akce navíc, peníze a karty pout. Hráči by také měli mít k dispozici karty nápovědy a cen útěků. Každý hráč si zvolí barvu a vezme si příslušnou desku hráče a všechny komponenty ve zvolené barvě. Devět kostek příjmu patří na stupnici vpravo. Do horní části desky hráče umístěte tři žetony výhod s obrázkem policejního odznaku. Pořadí nehraje roli. Žeton výhody s obrázkem akce navíc patří na pole dostupné výhody s cenou 5000 dolarů. Zbylé žetony výhod umístěte v libovolném pořadí na místa v adresáři. Na pole gengu umístěte dva ukazatele vlády. Na herní desku dále umístěte žeton první pomoci, tři kostky zranění, žeton odpočinku a čtyři kostky pověsti. Každý hráč bude mít v průběhu hry před sebou zástěnu, kam si může skovávat peníze. Na začátku hry si každý z hráčů vezme z banku 9000 dolarů. Zamíchejte balíček karet plánů útěku a rozdejte jednu každému hráči. Zbylé karty vraťte do krabice, aniž byste se na ně podívali. Vaše karta útěku by měla zůstat až do konce hry skryta, byť vy sami se můžete kdykoliv podívat. Prvním hráčem je ten, kdo jako poslední vykradl banku. A dále pokračujte po směru hodinových ručiček. Vedle pořadníku se nachází počítadlo pověsti, kam všichni hráči též umístí svůj ukazatel. Na pořadí však nezáleží. Na startovní dílech s nemocnicí umístěte své figurky, dřímající kufřík a nakročené k útěku. Hra může začít. Escape Lane se hraje na tři kola, přičemž každé kolo představuje jeden den. V průběhu každého kola policie obsazuje město, jeho ulice a uzavírá výjezdy. Hráči ve svém tahu použijí tři až pět akcí pohybu po městě, získávání ukrytých peněz, najímání gengů a k návštěvám lokací, kde si mohou koupit převleky, otevírat schránky a tak dále. Vlivem těchto akcí roste pověst hráčů, což jim zpřístupňuje nové schopnosti, ale zároveň se dostávají do hledáčku policie. Třetího dne se hráči pokoušejí opustit město jediným otevřeným výjezdem, ale potřebují mít dostatek peněz, aby svůj útěk vůbec zaplatili. No jinak jsou zatčeni, nezískají žádné peníze a nemohou zvítězit. Vítězem je pak hráč, který unikne z města se nejvíce penězi. Každé herní kolo se skládá ze šesti fází. Je to fáze příjmu, fáze hlídky, fáze města, fáze pořadí hráčů, fáze akcí hráčů a fáze změny dne. No, některé fáze jsou velmi jednoduché, uděláte jen pár kroků. Jiné mohou být dosti komplikované. My si to vezmeme hezky po pořadě a hlavně, kdybyste se kdykoliv ztratili, neváhejte nahlednout na svou nápovědní kartu. Tato fáze se nehraje první den a můžete ji rovnou přeskočit, pokud právě začínáte, protože ve skutečnosti je součástí přípravy hry. Každopádně ve fázi příjmu obdrží každý hráč tolik peněz, kolik ukazuje nejnižší číslo na jeho počítadle příjmu. Na začátku hry to tedy bylo 9000 dolarů, ale v pozdějších kolech bude váš příjem klesat, jak budete umístěvat jednotlivé kostičky na herní plán. Poté, co hráči obdrží příjem, všichni z pověstí 1 nebo 2 mohou utratit 3000 dolarů za zpřístupnění žetonů výhody. Žetony výhody si popíšeme o něco později. Doberte dvě karty z balíčku hlídek, jednu po druhé. Kartu vždy otočte a umístěte na herní plán lícem zhůru na odpovídající místo. Pokud byste vytáhli druhou kartu pro některý z exitů, je tento exit uzavřen a nebudete skrz něj moci na konci hry uniknout. Jestliže je na herním plánu dílek daného exitu, anebo je odhalen na některém dílu města vedle herního plánu, položte na ně jeden libovolný balíček destiček exitu, abyste naznačili, že skrz něj nelze opustit město. Pokud příslušný exit, který se má uzavřít, ještě není nikde odhalený, ponechte jeden balíček destiček na vrchu karet hlídky daného exitu. Později, až se exit ve hře objeví, přemístíte na něj odložený balíček. Počínaje prvním hráčem a dále podle pořadí hráčů na herní desce umístěte vždy jeden libovolný díl města za nabídky na herní plán, dokud nejsou všechny čtyři odhalené díly umístěny do města. Při hře čtyř hráčů, tedy každý hráč umístí přesně jeden nový díl. No a ve hře tří hráčů umístí první hráč, první a zároveň poslední díl města. A ve hře pěti hráčů nezbyde na posledního hráče žádný díl k umístění. Bohužel. Při umístování jednotlivých dílů města musíte dodržet ten následující jednoduchá pravidla. Nový díl musí sousedit alespoň se dvěma již položenými díly a musí být natočen tak, že alespoň jedna z oblastí na novém dílu je plynulé napojena. Všichni policisté na příslušném dílu se přesouvají společně s ním. Jestliže má díl na sobě lokaci podniku, vyberte jeden žeton podniku ze nabídky a umístěte na dané pole na dílu města. To samé platí pro skříše. Pokud na nově umístěném dílu je pro ně odpovídající pole, Umístěte na něj libovolný dostupný žeton z kříše. Pokud má díl na sobě pole gengu, umístěte sem dva členy gengu ze zásoby na herním plánu. Poté, co byly umístěny všechny čtyři díly města, otočte vrchní díl z každé hromádky dílu města vedle herního plánu. Následně pro každý takto otočený díl vytáhněte dva policisty z pytlíku. No, a stejně jako při přípravě hry, pokud jste pro některý díl vytáhli dva policisty stejné barvy, tak jednoho z nich vraťte zpátky do pitlíku. V této fázi je třeba upravit pořadí hráčů dle jejich pověsti. Prvním hráčem se stává hráč se nejvyšší pověstí, druhým poté hráč s druhou nejvyšší pověstí a tak dále. V případě remízy se vzájemné pořadí hráčů prohodí. Například zde mají druhý a třetí hráč stejnou pověst. Jejich pořadí se tedy protočí. této části dojde na samotné akce hráčů a mohlo by se to zdát jednoduché. Hráč má totiž na výběr pouze pohyb nebo odpočinek, přičemž odpočinek budete hrát no, velmi zřídka zdali vůbec. Přesto to ale není jednoduché. A toto je ta část, kdy se věci začínají vzájemně provazovat a může se to zdát přece jenom trošku nepřehledné. No a proto se tady s vysvětlováním zastavíme na trochu déle. Den je rozdělen do pěti částí: ráno, odpoledne, večer, noc a úsvit. V každé části dne hráči vykonávají jednu akci dle svého pořadí. Mohou také vykonat libovolné množství vedlejších akcí, které si vysvětlíme později. Na konci každé části si hráči upraví svou pozici na stupnici pověsti, jak si ukážeme. První tři tahy jsou povinné pro všechny hráče, poslední dva tahy v noci a za úsvitu jsou ale volitelné a vyžadují použití žetonu akce navíc. Každý z hráčů tedy vykoná tři až pět tahů v rámci jednoho kola s výjimkou kola posledního, kde je možné vykonat i méně tahů v případě, že se hráč hned z kraje dne rozhodne uniknout z města. V rámci svého tahu tedy máte na výběr buď pohyb anebo odpočinek. No a protože pohyb je to, co budete dělat ten nejčastěji, podíváme se podrobněji nejprve na něj. Pohyb se skládá ze tří základních částí. Cestování po městě, unik před policií a návštěva lokace. Není možné zůstat na stejné lokaci. V rámci pohybu se musíte přesunout z jedné lokace do jiné. Máte na to k dispozici tři body pohybu. Jeden bod pohybu vás stojí vždy opuštění stávající lokace. Jeden bod pohybu stojí přesun mezi dvěma oblastmi a jeden bod pohybu stojí vstup do další lokace. Pokud byste se chtěli přesunout mezi dvěmi sousedícími lokacemi, tak by vás to stálo také jeden bod pohybu. No a při pohybu je důležité, že každá oblast se může rozkládat mezi více díly města a tak se za jeden bod pohybu můžete přesunout i na velké vzdálenosti, protože pohyb v oblasti vás nic nestojí. Oblasti jsou průmyslová, obchodní, obytná a pak také vodní plocha. I na tu můžete vstoupit a přesouvat se přes ní, za předpokladu, že součástí vodní plochy je dílek s označením F, který značí přívoz. Za tři body pohybu se tak povětšinou dokážete dostat, kam potřebujete. Ale kdybyste přece jenom potřebovali dojít dále, můžete utratit kanister benzínu a za každý takto vrácený kanister získáte jeden bod pohybu. Svůj pohyb musíte ukončit v nové lokaci. Není možné zůstat stát v jakékoliv oblasti. Ale body pohybu nemusíte vyčerpat všechny. Pokud se dostanete tam, kam potřebujete za jeden či dva body pohybu, no tak dobře pro vás. V pohybu vám může pomoci i metro, či dokonce vrtulník. Pokud jste v průběhu pohybu vstoupili na dané pole, nebo pokud jste na něm zahájili svou fázi pohybu, můžete se přesunout za následujících podmínek. Metro vám umožní se přesunout na jinou lokaci metra bez utracení bodu pohybu. No a co víc, jízda metrem vám přidá jeden bonusový bod pohybu. Vrtulník vám umožní přesunout se za cenu jednoho bodu pohybu na jakoukoliv oblast nebo lokaci na dílu města do vzdálenosti dvou. Po přesunu následuje fáze úniku před policií, tedy za předpokladu, že jste se nepřesunuli v rámci jednoho dílu města, pak jste venku nebyli dostatečně dlouho na to, aby vás policie zaregistrovala a můžete tento krok klidně přeskočit. Pokud jste se ale přesunuli na jiný díl města, musíte uniknout policii z každého dílu, který jste v rámci pohybu opustili. Přesně tak, vstup na díl města místní policii nezburcuje, ale pokud si to kolem nich profičíte, musíte počítat s jejich pozorností. To platí i pro první díl města, který jste v rámci pohybu opustili, ale neplatí to pro díly města, které přeletíte helikoptérou či podkrkujete metrem. Například zde, pokud se hráč pohne z tohoto dílu města na tento, vstoupí do metra, přejede sem a vstoupí do této lokace, bude se muset vyhnout čem policistům na tomto a tomto dílu města. Policii se dá vyhnout rozličnými způsoby. Například můžete angažovat místní gengy. Můžete použít jeden z odemčených žetonů výhody, či vám může pomoci některý z vašich kontaktů. Vše si ještě podrobněji řekneme. Nicméně pro tento okamžik je důležité říci, že za každého policistu, kterému jste neunikli, obdržíte jedno zranění. Pokud nemáte v zelené části žádné kostičky a měli byste dostat další zranění, Vezměte si kartu Pout a položte ji na pole kontaktů nejvíce vpravo. Pokud na tomto poli byl žeton výhody, odhoďte ho do krabice. Nicméně žetony výhody můžete vzájemně mezi sebou přesouvat, takže před umístěním karty se můžete rozhodnout, který z nich ve skutečnosti ztratíte. Pokud na poli byla karta kontaktu, překryjte ji kartou Pout. Nakonec vždy přesuňte jednu kostičku zranění zpět do zelené zóny. V případě, že dostanete v jeden okamžik více zranění, vyhodnocujte je postupně jedno po druhém. Svůj pohyb můžete ukončit na lokaci metra či vrtulníku a další krok nevyhodnocovat. Pokud jste ale ukončili pohyb v podniku z kryši, u pouličního gengu, na benzínce, v poliklinice, v kostele, nemocnici nebo jednom z exitů, musíte vyhodnotit takzvanou náštěvu, což je poslední krok pohybu. Než si projdeme jednotlivé lokace a co všechno vám umožňují, představíme si i některé další aspekty hry, které jsou pro pochopení lokací důležité. V průběhu tahu můžete získat či ztratit pověst. Nikdy ale neupravujete svou pozici přímo na stupnici. Místo toho používáte kostky pověsti na své desce hráče. Jestliže máte získat jeden bod pověsti, přesuňte jednu kostku do oblasti s plusem. Pokud máte pověst ztratit, přesuňte kostku do oblasti s mínusem. Pokud máte všechny kostky přesunuty do jednoho z nemůžete už v daném kole více pověsti získat či ztratit podle toho, kde kostky máte nakupené. Samozřejmě, pokud máte všechny kostky v plusu a měli byste jednu kostku ztratit, můžete jednoduše jednu kostku přesunout zpět do spodní části. Na konci každé části dne se upraví vaše pozice na stupnici pověsti podle kostiček na vaší desce hráče, no to si ještě ukážeme později. Karty kontaktů představují služby, které vám ostatní zločinci nabízí, aby vám pomohli utéct. Některé lokace vám umožní vzít si kartu kontaktu. Pokud se tak stane, vyberte si jednu z karet v nabídce a následně máte celkem tři možnosti. Buď ji vrátíte zpět do krabice, nebo ji umístíte do svého adresáře na pole nejvíce vlevo. Přičemž pole musí být prázdné, nesmí na něm ležet žádná jiná karta ani žeton výhody. Poslední možnost je vzít si kartu a vyměnit ji za jinou kartu kontaktu v adresáři, což můžete udělat i pokud máte ještě nějaké další volné pole. Ať už se získanou kartou kontaktu naložíte jakkoliv, doplňte do nabídky novou kartu. Pokud by v některý okamžik došel dobírací balíček kontaktů, nabídka karéci již do konce hry nedoplňuje. A ještě doplním: pokud jste v tomto kroku nahradili kartu v adresáři, tak ji vraťte zpět do krabice, no a získáte za to také jednu pověst. Každá karta plánů útěku je jedinečná a vyobrazuje různé hodnoty u každého podniku, ale celkový součet je vždy 450 tisíc dolarů. Každá karta obsahuje 9 lokací rozdělených do tří skupin. Jedná se o podniky a skrýše. Když danou lokaci navštívíte, můžete získat buď okamžitý příjem peněz, no to je naznačeno symbolem dolaru, a nebo získáte peníze až na konci hry ve výši uvedené vedle názvu lokace. Toto je velmi důležité pro vaše plánování pohybu po městě. Okamžité peníze, tak ty jsou samozřejmě fajn, ale většinu peněz budete potřebovat pro závěrečné sčítání. Každý jednotlivý podnik smíte během hry naštívit pouze jednou. Jakmile ukončíte pohyb podniku, postupujte následovně. Nejprve si zvište pověst o jedna za každého dalšího hráče v dané lokaci. Poté vezměte nejvýše položenou kostku z počítadla příjmu a umístěte ji na herní plán. Kam přesně umístíte a co tím získáte, je dáno vaší kartou plánu útěku. Pokud je u lokace uvedena konkrétní částka, dejte kostičku do bílého šestiúhelníku. Peníze za tuto lokaci získáte při závěrečném vyhodnocení. Pokud je ale u lokace symbol zeleného dolaru, umístěte kostičku sem a vezměte si z banku tolik peněz, kolik je váš aktuální příjem. Každopádně v obou případech získáte po navštívení podniku jednu kartu kontaktu. Podnik nemusí být přístupný po celý čas, naopak, jakmile jej naštíví určitý počet hráčů, podnik se uzavře. Kdy přesně se podnik uzavře, je naznačeno na herním plánu. Například ve hře tří hráčů uzavřete podnik, jakmile jsou na něm dvě kostičky. Uzavřený podnik je otočen lícem dolů a lze jej naštívit pouze s použitím klíče. To funguje tak, že jednoduše otočíte jakýkoliv klíč na vaší desce hráče, případně můžete použít i žeton výhody s univerzálním klíčem, a poté vstoupíte do uzamčeného podniku. Ten zůstává i nadále lícem dolů a je pro ostatní hráče stále uzamčený. Takto spotřebované klíče se vám až do konce hry neobnoví, tak návštěvu uzamčené lokace dobře zvažte. Ono podniky vám mohou přinést i malý bonus, pokud navštívíte všechny v dané skupině. Konkrétně pokud máte kostičku u každého fialového podniku či u každého modrého podniku, smíte si okamžitě vzít žeton akce navíc a umístit ho na svou desku hráče a nebo si můžete zpřístupnit jeden žeton výhody a zároveň si snížit pověst o jedna. Za každou skupinu podniků smíte získat bonus jen jednou za hru a to konkrétně v kole, když jste navštívili poslední podnik z dané skupiny. Skrýše fungují v mnoha ohledech stejně jako podniky. Každou jednotlivou smíte naštívit pouze jednou za hru. Jakmile ukončíte svůj pohyb na lokaci, zvyšte si svou pověst o jedna za každého dalšího hráče, který se na lokaci již nachází. I zde musíte umístit jednu ze svých kostiček podle toho, co máte uvedeno na plánu útěku a stejně tak získáte buď okamžitý příjem anebo peníze na konci hry. Návštěva z klíše vám ale také automaticky sníží pověst o jedna a získáte tam jeden z klíčů, pokud už tedy nejsou všechny rozebrány soupeři. Klíci umístěte na svou desku hráče na místo označené číslem dané z klíše. Jeli ve skrýši více klíčů, můžete si vybrat, který si vezmete. A nakonec, nakonec si smíte koupit i destičku pomůcky. Pomůcky jsou velmi užitečné a jejich použití je považováno za vedlejší akci. Pokud máte získat pomůcku, vyberte si jakoukoliv destičku z hromádky, zaplaťte uvedenou cenu, no a poté ji umístěte na volné pole inventáře. Na pole s výhodou nelze pomůcku umístit, ale můžete ji vyměnit za jinou destičku v inventáři a tu vrátit do krabice. Pokud tak učiníte, zvyšte si pověst o jedna jako obvykle. Na konci kola, v němž jste navštívili poslední ze tří skříší, můžete i hned získat jeden z následujících bonusů. Buď si vezmete žeton akce navíc, anebo si zpřístupníte jeden žeton výhody a obdržíte příjem peněz. No i tento bonus za návštěvu všech skříší lze získat jen jednou za hru. Na rozdíl od podniku a skryší na lokaci gengu smíte vstoupit pouze tehdy, pokud na ní není žádný jiný hráč ani jakýkoliv ukazatel vlády gengu. Pokud navštívíte geng, zaplaťte 5000 dolarů. Tato platba je povinná a pokud byste neměli peníze, nesmíte na pole gengu vůbec vstoupit. Po zaplacení si vezměte oba členy gengu a umístěte je na svou desku hráče. Na lokaci umístěte jeden ze svých ukazatelů vlády gengu. Členové gengu se používají k úniku před policií a jejich použití je vedlejší akce. No a ty si probereme o chvilinku později. Když navštívíte benzínku, zvyšte si nejprve pověst o jedna za každého dalšího hráče v lokaci, tak jako vykle. No a poté si smíte vzít jeden žeton kanistru a umístit ho na svou desku hráče. Celkem můžete mít během hry až dva kanistry benzínu v jeden okamžik. Na benzínce si také můžete zakoupit až dva kusy různého vybavení. Cena je vždy uvedená u každé destičky vybavení a tu musíte zaplatit a destičku poté umístit do svého inventáře, ale jako obvykle nedá se umístit na pole s žetonem výhod. Pokud destičkou vybavení nahradíte nějakou jinou destičku, získáte za to jako obvykle jeden bod pověsti. Pokud máte na desce hráče správný klíč, můžete se pokusit otevřít jednu ze schránek. Destičky schránek jsou rozřazené do hromádek podle barvy. Na hrubu každé destičky je poté vyobrazeno, kolik je v každé hromádce destiček určité hodnoty. A bezpodu máte hodnotu neboli podmínku, kterou musíte splňovat, abyste schránku mohli otevřít. Tedy za předpokladu, že máte příslušný klíč nebo alespoň dostupnou výhodu univerzálního klíče. Nicméně pokud máte, sečtěte vaší pověst a množství kontaktů ve vašem adresáři. Výma těch, které jsou pod kartou pout, ale včetně těch, které jsou lícem dolů. No a pokud je výsledné číslo stejné či vyšší, jako je uvedeno na destičce, smíte schránku otevřít. Při otevírání schránky nejprve otočte použitý klíč lícem dolů a poté si vezměte z vrchu hromádky tolik destiček, kolik máte kontaktů. Případně kontaktů plus 1 či minus 1, v závislosti na tom, jakou schránku otevíráte. Ze dobraných destiček si smíte jednu ponechat a zbylé vraťte zpět a hromádku následně zamíchejte. Získanou destičku umístěte do svého inventáře na jakékoliv volné pole, a to je pole bez žetonů výhody. Můžete samozřejmě nahradit i nějakou destičku stávající a tu vrátit do krabice, čímž, jak ostatní už víte, získáte jeden bod pověsti. Poliklinika je jedna z těch jednodušších lokací, které nám ještě zbývají probrat. Platí zde obecné pravidlo, že si zvýšíte pověst o jedna za každého dalšího hráče v lokaci. No a poté si můžete zpřístupnit jeden žeton výhody. Můžete si vylečit jedno zranění a získáte jednu kartu kontaktu. Kostel také není kdo ví, jak složitý. Opět si zvýšíte pověst o jedna za každého dalšího hráče v lokaci a poté můžete zaplatit i 1 dolarů a snížit si tím pověst o jedna. Můžete si zpřístupnit jeden žeton výhody a nakonec získáte jednu kartu kontaktu. V nemocnici nezískáváte pověst podle ostatních hráčů v lokaci, tak pozor na to. Můžete ale utratit 1, 3 anebo 6 000 dolarů za vylečení jednoho, dvou či tří zranění. Ale protože lékaři musí hlásit všechna střelná poranění, zvyšte si při návštěvě nemocnice pověst o jedna. A máme tady poslední lokaci, kterou je exit. I zde opět platí pravidlo, že si zvýšíte pověst o jedna za každého dalšího hráče v lokaci. A pak záleží na tom, zda je exit otevřený či uzavřený. Pokud na něm neleží žádné destičky a tudíž nejsou ve hře obě karty s daným číslem exitu, dostanete při návštěvě lokace příjem peněz a jednu kartu kontaktu. Pokud je ale exit uzavřený, tudíž na něm leží destičky, můžete si nejprve vybrat mezi příjmem peněz anebo destičkou exitu. Pokud se rozhodnete pro destičku exitu, doberte si z vrchu hromádky tolik destiček, kolik máte kontaktů v adresáři, výjima těch, na kterých leží karta Pout, ale jako obvykle včetně těch, které jsou lícem dolů. No, z vybraných destiček si smíte jednu ponechat a umístit i do svého inventáře. Pokud nově získanou destičkou nahradíte některou stávající, jako obvykle získáte jednu pověst. Zbylé destičky vraťte na hromádku a tu následně zamíchejte. I v tomto případě získáte na konci jednu kartu kontaktu. Pokud se nacházíte třetího dne na otevřeném exitu, můžete si vybrat, že utečete z města. To se děje ještě během prvního kroku v rámci cestování. Nový den je poslední fáze kola, kdy se otočí všechny žetony s měsícem zpět na slunce a vrátí se ukazatel počítadla času na začátek. Tato fáze kola se nevyhodnocuje na konci třetího, to jest posledního kola. Ale každopádně ještě k žetonu s měsícem. K němu se váže akce odpočinku, kterou jsem si šalomonsky zatím nechal pro sebe. Nicméně, jestli pamatujete, hráč má ve svém tahu vždy možnost se buď pohnout do nové lokace a tu vyhodnotit, a nebo místo pohybu odpočívat. No a teď si vysvětlíme, co to vlastně znamená. V rámci odpočinku se právě otočí váš žeton se sluncem na stranu s měsícem. Odpočívat můžete jen jednou za kolo, tedy maximálně třikrát za hru. Během odpočinku smíte provádět vedlejší akce, ale nikam se nepřesouváte a tak nevyhodnocujete efekty lokací. Místo toho otočte zpět všechny použité karty kontaktů a destičky vybavení. Stejně tak jako žeton první pomoci. Následně si zpřístupníte jeden žeton výhody. Ve svém tahu smíte vykonat libovolné množství vedlejších akcí. Nicméně některé se dají použít pouze během cestování či během úniku. Mezi nejběžnější vedlejší akce patří použití karty kontaktu. To vás stojí cenu uvedenou na kartě a jestli je na kartě i tento symbol, no tak si zvyšíte pověst o jedna. Poté ale využijete efekt karty a tu následně otočíte lícem dolů. I následně se vám počítá jako jeden z kontaktů, který máte u sebe abyste použili destičku vybavení, jednoduše ji otočte lícem dolů. Stejně tak můžete použít i destičku pomůcky. Že tom první pomoci vám umožní zalátat nějaký ten průstřel, který konkrétně vylečit jedno zranění, když ho otočíte lícem dolů. Pokud máte u sebe členy gengu, můžete jedno z nich vrátit na pole na herním plánu, kde máte svůj ukazatel vlády gengu a tím využít jednu ze tří schopností buď si snížíte pověst o jedna, nebo v rámci cestování odletíte z dílu města, který má v rozích písmeno H, což značí přítomnost heliportu. Odletět můžete z jakékoliv oblasti či lokace na dílu a přistát můžete kdekoliv na dílu do vzdálenosti 2. No, poslední schopnost členů gengu, ta je pak ta nejdůležitější. V průběhu úniku můžete vrátit na herní plán jednoho člena gengu a ignorovat všechny policisty na dílu města dele vašeho výběru. Každopádně, jakmile jste vrátili oba členy gengu, vezměte si svět svůj ukazatel vlády gengu. Tento gang je opět k dispozici pro jakéhokoliv hráče, který ho bude chtít najmout. Poslední vedlejší akcí, kterou si musíme vysvětlit, je použití dostupného žetonu výhody. Na no, ty už jsme si několikrát zmínili v souvislosti se zpřístupněním, což konkrétně znamená, že si vyberete jakýkoliv žeton v inventáři či adresáři a přemístíte ho na nejdražší prázdné pole dostupných výhod. Pokud jste vzali žeton z prostřed či z konce, no, jednoduše zbylé žetony přesuňte směrem doprava. Pokud zpřístupníte poslední žeton výhody, nebudete ho mít kam umístit, protože dostupných polí je celkem 6 a jedno je plné od začátku hry. Tento poslední zpřístupněný žeton jednoduše odstraníte ze hry. Není možné nahradit již dříve zpřístupněný žeton. Každopádně každý zpřístupněný žeton lze jednou za hru využít jako vedlejší akci. Musíte ale zaplatit cenu uvedenou u žetonu poté využijete efekt výhody a nakonec obrátíte žeton lícem dolů. Na konci hry se vám bude počítat za 10 000 dolarů. Už jsme si vysvětlili, že hráči si značí na své desce hráče případný zisk či ztrátu pověsti a svůj ukazatel na počítadle upraví v pořadí hráčů vždy na konci každé části dne. Pověst. Ta vám umožní zpřístupnit více žetonů výhody, uvolní místo pro destičky vybavení a karty kontaktů. Ovšem, vysoká pověst také přitahuje pozornost policie a na konci hry vám sníží výsledné skóre. Je tedy proto dobré udržovat si pověst na rozumné úrovni. Pokaždé, když upravíte svoji pozici na stupnici pověsti, sesuňte všechny kostičky na desce hráče. S pověstí nikdy nemůžete klesnout pod nulu. Ale pokud byste měli dostat pověst nad nejvyšší hodnotu stupnice, získáte za každý takový bod pověsti jedno zranění. Ouch. Pokaždé, když při pohybu zůru překročí váš ukazatel červenou hranici, získáte okamžitý užitek. Je možné následně o něco klesnout a pak opět vystoupat a znovu získat stejný bonus. Když překročíte směrem zůru červenou hranici, nejprve všichni hráči se nižší pověstí musí přesunout jednoho policistu směrem k vám. To se vyhodnocuje v pořadí podle pověsti. Když přesouváte policistu, a to vám může umožnit i některá vedlejší akce, můžete přesunout jakéhokoliv policistu z jakéhokoliv dílu města a umístit ho na jakýkoliv jiný díl města. Ten nemusí dokonce ani sousedit. Pokud přesouváte policistu v rámci pronásledování hráče, musí přesunutý policista skončit na dílu města, který je alespoň o jeden díl blíže lokaci aktivního hráče. Pamatujte, že nikdy nemohou být dva policisté stejného typu na jednom dílu a nikdy není možné umístit policistů na díl města se nemocnicí. Po přesunu policistů si aktivní hráč smí zpřístupnit jeden žeton výhody nebo dokonce dva, případně jeden žeton výhody a k tomu získáte žeton akce navíc. U těch z města je možný jen třetího dne, abyste utekli, musíte se přesunout na jediný volný zbývající otevřený exit a během cestování zvolit útěk. Během něho musíte uniknout všem policistům jako obvykle včetně těch přítomných na dílu s exitem, přece jenom opouštíte i ten, že? Při útěku z města nevyhodnocujte třetí krok, tedy návštěvu lokace. Místo toho berete do zajících. Abyste opustili město, musíte ale zaplatit nemalou částku. Konkrétní suma závisí na počtu hráčů ve hře a také kolik hráčů již před vámi z města uteklo. Pokud jste první, nestojí vás to nic, ale třeba při hře tří hráčů, už jako druhý utíkající, musíte za opuštění města zaplatit 5 000 dolarů. Pokud by se stalo, že na útěk z města nemáte dostatek peněz, tak to dostanete místo toho klepeta a hra pro vás skončí prohrou. Každopádně, pokud utečete, odstraňte svoji figurku z herního plánu. Poté, co uteče první hráč, musí všichni hráči v každém svém tahu zaplatit 1000 dolarů, ještě než provedou jakoukoliv akci. No pokud tě nemohou zaplatit, jsou okamžitě zadrženi policií a hra pro ně také končí prohrou. Poplatek 1000 dolarů je vždy stejný bez ohledu na počet hráčů ve hře. Na konci třetího dne, kdy všichni hráči utekli nebo byli zadrženi policií, hra končí. Zvítězit mohou pochopitelně pouze hráči, kterým se podařilo utéct z města. Před konečným vyhodnocením musí každý hráč odhodit jednu kartu kontaktu ze svého adresáře za každou kartu pout, kterou má. Můžete zahodit i kartu, která se nachází přímo pod kartou pout. Následně se sečtou peníze získané návštěvou podniků a skrýší. Přičtou se všechny peníze za zástěnou hráče plus 10 000 dolarů za každý použitý žeton výhody. Za karty kontaktů v adresáři také získáte nemalou částku uvedenou hned vedle karty. A nakonec přičtěte peníze ze skránek a destiček exitu. Peníze můžete ztratit za pozici na počítadle pověsti a také přijdete o 20 000 za každé zranění na konci hry. Hráč s nejvíce penězi ten vyhrává hru. No, v případě schody vítězí hráč s více penězi za zástěnou. Jestliže i nadále trvá schoda, vítězí hráč s nižší pověstí, dále hráč s méně zraněními. Ve zásném případě, že by i nadále trvala mezi hráči schoda, pak to hráči vítězství sdílejí. Uff. Tak to by bylo všechno. Neváhejte mrknout do pravidel na popis jednotlivých destiček výhody, kontaktů, pomůcek a vybavení, byť ikony vám jistě v mnohem napoví. V pravidlech najdete i úpravu pro dva hráče, či dokonce solo variantu, pokud si chcete zahrát sami. Já vám budu přát mnoho štěstí a budu se těšit u dalšího videonávodu na viděnou. Ahoj. Hm.